Dobrý den, vítám vás v našem pořadu Otázky do parlamentu. Otázky pro zákonodárce, kteří reprezentují náš kraj. Co pro nás kromě sezení ve sněmovní lavici dělají? Na to jsme se zeptali přímo jich. Hostem ve studiu V1 je Leoš Heger, poslanec za TOP 09. Dobrý den. Dobrý den. Pane poslanče, které zákony jste předkládal, které zákony případně prošly? Jaká byla vaše aktivita v těch uplynulých letech? Tak já musím říct, že předkládání zákonů není úplně nejšťastnější věc, zejména ze strany opozice, protože napsat zákon je velmi složité a dělat to bez ministerského zázemí je trochu amatérské vždycky. Já jsem se soustředil, kromě toho, že jsem byl jako spoluautor připsán na několika velkých zákonech, které nakonec neprošly, tak jsem se hlavně soustředil na pozměňovací návrhy a protože se pohybuju ve zdravotnictví, tak se týkaly téhleté sféry. Poslední, který prošel v podstatě asi snad jako jediný, ale byl jsem velmi rád, byl pozměňovací zákon k zákonu o veřejném zdravotním pojištění, který reguluje veškeré toky peněz a možnosti lidí se do těch peněz dostávat a pomohl praktickým lékařům nebo bude pomáhat praktickým lékařům v tom, aby mohli předepisovat širší spektrum léků. Oni potom strašně dlouho toužili a teďka se to povedlo na konec období. Má některá z těchto aktivit, ať těch zákonných nebo dalších, přímý přesah do vašeho kraje? Samozřejmě všechny mají zásah na každého občana této země, ale dá se tam vystupovat i nějaká cesta, která vede přímo do Královéhradeckého kraje? Tak pokud jde o zákony, které rozdělují nějaké peníze nebo dotace, tak tam ten vztah k tomu je, ale většinou opozice tam funguje jako určitý podpůrný, takový bych řekl, lobbystický mechanismus, takže třeba díky tomuhle takovému tlaku, kde se nedá ukázat na jednotlivé lidi, se podařilo teďka dostavět dálnici D11 až do Hradce Králové. Jinak většina těch zákonů má celostátní dopad a je to tak správně, prostě centrální instituce by měla být na ty celostátní věci zejména. Samostatnou kapitolou vašeho žití a obecně placení poslanců jsou poslanecké náhrady. Využíváte je, souhlasíte s tím, jak fungují, jak se rozdávají, jak se platí poslancům další záležitosti, kromě platu? Věci se dají rozdělit na dvě části. Ty jedny se nevyúčtovávají, typicky náklady na dopravu. Já se přiznám, že nevím přesně, kolik to z mého platu dělá, ale já najedu ročně autem asi 20 000 km opravdu po cestách, které se týkají těch mých poslaneckých aktivit, takže tam to pokryje docela slušným způsobem. Ty další náhrady, jako je expertné, se vyúčtovávají, telefony se vyúčtovávají, tak třeba konkrétně u těch telefonů tam je poměrně benevolentní rozsah, asi 5 000 měsíčně. Na ten telefon mají nároky asistenti a já myslím, že z toho utratím i se svými asistenty, tak jednu třetinu, podobně za bydlení čerpám, tak asi jednu třetinu možností. Mám v podstatě k sobě 1,5 pokoje pro své použití pro přespávání. Blíží se nám volby do poslanecké sněmovny. Budete obhajovat svůj mandát, případně co vás k tomu vede? Máte nějaký jasný důvod? Tak já jsem o tom hodně přemýšlel, jestli mám ještě pokračovat potom, když jsem víceméně okolnostmi byl trošku donucen kandidovat do krajského zastupitelstva, tak jsem si říkal, když už v té politice zůstávám, tak zkusím i tu kandidaturu celostátní, a protože tou mou zdravotnickou parketou se zabývám už hodně dlouho, tak je to i jako povolání docela zajímavá činnost a svým způsobem tvůrčí, protože v tom zdravotnictví je pořád nějaké vzrušení. Vy jste poměrně znám svým zdravotním životním stylem, tak jste lékař, ale myslím si, že ten přesah tam je ještě větší. Jste znám tou svou snahou přesvědčovat lidi, aby se nepřejídali. Přesvědčujete i své kolegy v poslanecké sněmovně, když tam mají tu možnost stravovat se v té poslanecké restauraci známé příznivými cenami. Jde to vůbec?
No, já myslím, že to nejde moc dobře, protože v rámci těch 200 poslanců možná je o něco větší procento, než je v běžné populaci lidí, kteří by měli o sebe dbát v tomto směru víc. Ono je to sedavé zaměstnání a nutí to k tomu pořád s někým se stýkáte, chodíte na obědy nebo jste pozván na kafe, tak to je těžké. Ale pokud jde o ty poslanecké restaurace, tak já, když jsem v té sněmovně začínal, tak už to tenkrát nebylo cenově tak úžasné a dneska už se to blíží zhruba stejné úrovni, jako jsou běžné restaurace nebo řekněme závodní restaurace ve velkých podnicích, takže že by tam člověk nějak na tom vydělal, to se nedá říct. Já vám děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání. Hezký den. Hostem ve studiu televize V1 byl Leoš Heger, poslanec za TOP 09 v Královéhradeckém kraji.